pak ale kráva. Jo, vypíčil jsi. Ne, jenom já ji můžu nadávat. Jo, jenom, že ti můžu nadávat jenom já. A jo. Jo, já můžu a ty mi taky nadávat. Ale prosím tě. Propě, fuj. Jsem to nechtěla. Já za chvilku budu se končit možná v rozhodu, takže když ti to položím, tak to znamená, že přišel přítel. Nebo jsem to položila já. Nebo to položil krapáček. Krapin. Krapin. No, a já v sobotu možná jdu do Plzně, ale možná. Jaký? Všichni jedem. Takže jedu do Plzně s tou kámo. Jedem. Jedem za kámoškou, já jsem se chtěla stavit Klatovek, ale to může. Klatovek za Bulkou. Tak je Bulka spadla. Ježiš. Jo, reálně můžu. Hele. No, ale ono tam se autobus jde buď v 10, anebo až v 8 večera, to nevyjde. Říkal jsi v 6? No, tak já nevím. Jo. To nevychází. Cože? Ještě jedno, ať vás neslyšou. No, jsem to dělala. Krapina, jestli to znáte. Co? Tak to.